Vítejte zpátky u Let's Play Hearthstone Dairina, tady Rikitán a budeme pokračovat v našem trápení, mém utrpení, spíš moje utrpení to je, protože Hearthstone mě prostě nedovolí vyhrát. Prostě ne, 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 ne. Okay. Priest, což je docela smutný pro druida. To myslím, že Priest má navrh. Okay, to je dobrý, dobrý, moc drahý, těžko říct, ale asi jo. Chtělo by to jeden z těch silenců, že ten Priest je nejdůležitější asi proti němu. Tak jsem si moc nepomohl těmato kartama. Priest pochybuju, že tam vyhodí armádu. Moje armáda se tam neudrží. To bude sranda. Vyhodím Crusadera a on potom za tři many. Tak jo, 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 ne, tak. What the fuck? To je prostě nefér, tady to je úplně nefér. Neřekl bych jednou, ale dvakrát do potvory a jednou do mě, to je nefér. To je Mad Bomber enemy ho vždycky, jo. To by bylo dobrý udělat na to nějaký videjko. Jak bývá třeba z LoLka. No super, ještě mi hoď silence, no jasně. Jsi nejlepší. Doufám, že skapeš. Oh god, to mu dochází karty, ale... Je to docela na prd začátek. Chci hodit innervate a zaříznout ho, ani na. To jak bývá z LoLka taky ty videa, že jak když mám na mé straně Graves, tak to tahá, nebo jak vypadá jejich Graves, jak vypadá náš Graves, jo, tak takový tady ty vždycky ty parodie. Ono ještě healnul. Můžu ho zakrojit tím, innervate toto asi jo. Kravin. Nelíbí se mi to, ale musím. Jo, tak to je něco takovýho, že... Taky tam prostě enemy, jeden život, jeden život, jeden život. Mad Bomber. Boom, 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 boom. Třikrát do vás. Takový je můj Mad Bomber. Enemy ho Mad Bomber. Jeden život, Mad Bomber. Tři životy. Prásk, prásk, prásk. Jop. That's how it is. Nevím. Budu zavlit. Mohl by ho prásknout a hodit si heal. To jsem taky přemýšlel, jestli má innervate, to je ošklivý. Ale to je dobrý, aspoň nepřijdu o milion života. Šup, šup. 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 No teďka co, hádám, že přijde Shadow over Dead. Protože to taky má každý priest vždycky v aréně hnedka na ruce. Nevím proč, ale vždycky to mají. Sunwalker, nevermind. Což není tak hrozný pro mě. Může být. Rychle vyhodit ty velký prasata, dokud nemá na mind control. Jestli vyhodíš Shadow over Dead, tak... No tak budíš, nezajímá mě to. Holy smite, no, top deck nezrovna. Crusade. Violet Teacher. Hm.
Má jenom jednu kartu, takže si může dovolit teďka trošku dostat damage. Nevím, jestli se mi chce házet Soul of the Forest, když pokud bude mít aspoň ten mind control, který asi má, protože se vůbec neuchyluje k tomu, aby něco vyhazoval, ale nemusí mít. Boom Holinova, maybe. Nope. Proč bys to dělal potom? Okay. Army of the Doom. No, svoje zapět. Ok, na ty tři to už hodíme. Ať si klidně i jednoho stromáka ukradne. I kdyby ukradl mind control, tak je mrtvej. No, kdyby ukradl mind controlem, kdyby sebral klidně i tu 8-2. Ta Holinova? Nope. Aha, on to vzdal. To byl Divine Spirit. Týpek se snažil jet arénu na Divine Spirit Inner Fire, jo. To bych nikdy neudělal. Jako možná jeden Divine Spirit bych si možná vzal, kdybych fakt neměl na výběr, ale nevsázel bych to na kombo. Ok, kolik jsem říkal? 7? Tak to jsem si hodně věřil. To se ani nevěřím, kdybych si věřil, tak řeknu aspoň 10, ale když dám aspoň takový ten průměr, když se tak teďka vezme, těch 6-7 výher je teďka průměr, protože to je úplně na středu mezi 0 a 12. Paladin, počka, nehrál jsem proti němu? Já nevím, asi z kapu. Dobrý, špatný. Aspoň teďka je to špatný mít to na ruce. Boom, jasně, já jsem paladin, já tam mám odpověď. Já bych se tak smál, kdyby to byl další Mad Bomber. A udělal úplně to stejný. No, tak je to něco trošku skoro horšího. Máme potom co hrát dál, takže nemusím ani to dávat na kartu. Třeba by zase přišel Argent Protector. Normálně modu už ho nikdo nehraje, protože za dvě many 2-2 není tak dobrá. Ale do arény je velmi dobrý. Ale já nechci utrácet čas, takže takhle. Pak toho můžu nabuffovat. Ještě nemá na konsekračku ani na hammer. Paladin je nejsilnější, jakmile se dostane aspoň na 4 many, pokud neprohrává na boardu do té doby hrozně. Tak, teďka může přijít konsekračka s tím, že mi tam zůstanou dvě potvory pro mě. A nebo přijde match, no. Jedině nějakou hodně slušnou potvoru. Za 4 many. Gas Jingo jedině tak, ale to bych mohl zabít Starfallem, takže... Teďka to vidím docela slibně pro mě, jakoby s tím, jak to teďka vypadá. Horší problém je to, že má o 4 karty navíc. S tím, že mám jeden Inner Vase. Tady je ta koncekračka. Ale to jsem říkal, že to přežiju, pokud nepřijde druhá. Soul of the Forest... Může být. Kdyby přišla ta koncekračka druhá. Já bych se ani nedivil, kdyby měl milion konsekraček. To všichni dělají. Jedna konsekračka, druhá konsekračka, třetí konsekračka. A čtvrtá konsekračka. A pak tam vytáhnu ty Tyriony. A manipulátory, taky je jeden Tyrion, druhý Tyrion. Já jsem tak negativní. Tak to já ti tam klidně asi nechám. Jo. Ať klidně sežere cokoliv. To je useless. Jakože mám teďka dobrý AOEčka a single target damage spely.
Ještě můžu tady toto boom AOE ještě nabuffovat. Všechno možný. Tady je ten Argent Protector. Což stále znamená co pro mě? Swipe. Nope, swipe není. Swipe bych musel dát s tímhletím, ale... Ok, ten je ty nebezpečný. Čtyři a šum devět. Že bych to risknul. Jak mu to můžu zabít? Můžu mu zabít toho a můžu zabít toho. S tím asi nic neudělám, zůstanou mi ti to dva. Swipe, boom, boom. Ne, takhle, že boom. Boom. Swipe. Tyto zbydou s jedním. Ten zbyde... Ne, těšici umřou, potom co použiju Innervate. Co bych musel použít první, ne. A to je fucked up. To mi nechce moc přemýšlet, připadám si jak Trump. Prostě ho zkusím rushnout. A budu doufat, že se nestane něco divného. Teďka jenom jeden double damage, druhý double damage. Ne, on má Big Game Huntera prostě, what the fuck. Kdo to do prdele hraje? Nebo kdo to zrovna má zase na ruce, 12 karet, taky, co bych si tak mohl dostat na ruku. Jo, proč ne Big Game Huntera, třeba bude mít Mercenaryho, yeah. No, furt je to, pokud to bude všechno zabět, tak je to furt dobrý pro... Pokud zabije tygrem jednoho stromáka, tak Wild Pyromancer se Starfallem to vyřeší. Pokud se nestane nějaký bullshit, doufám, že to se bere kočkou, prosím kočkou. Yes. Díky bože, že je to aspoň takový. Blesk to tam. Za tři do všeho. Tak. A teďka jenom čekám, kdy hodí další konsekračku. No tak vlastně házel jenom jednu, že jo. No jako, řeknu to takhle, pokud nevyloží, pokud nic nezabije a nevyloží taunt nebo se nehylne, tak ho zabiju v dalším kole. Což se šesti kartama se stane jenom mně, že nemám nic z toho. Jej, tady je třeba ten heal, protože jsem paladin a mám málo karet. Silence, no to je silence na taunt aspoň. A teďka není dost damage na to, abych ho zabil. Jsem schopen dát za 10, mu zbydou 2, to je špatný. Hodně špatný. Super špatný. Jo. Blesk, blesk. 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 To už mi je k ničemu. Blesk. Tak. A prohrál jsem, protože má o 7 víc karet. No, opět, když vezmu to, co mám na stole. Ale problém je ten, že se bojím, že nebudu schopen mu dát tolik damage, že jako furt tam mám Starfiery určitě na ruce, který jsem ještě proti němu nevytáhl. Což znamená, že to je tak šance 1 ku 8.
Myslím, že tam mám dva minimálně. Určitě dva, nevím, ne, ale nevím, jestli víc. To je tak jediná šance. Aby jeden z těch dvou přežil, tam tu můžu silencenout a Starfire. Čau. Jenže co já dostanu, bude nad payu, podle mě teďka. Vždycky, když potřebuji nějakou na konce kračka, ne? Ach, a ještě Gas Jingo. Ne. No, Starfire by to furt vyřešil. So close. No, ubere mu na těch pět a budu se snažit přežít do Starfireu s tím, že nebude mít snad žádnej heal do té doby. I kvůli ty konce kračka v aréně. Taky mádej, dostaneš tady to kombo vůbec do balíčku na tež do arény. To je Blessing of Kings, ne? GTFO, paladine, proč prostě neskapeš? Proč prostě nechceš skapat? Proč? Proč mi to děláš? Ne, to nechci. Jako musím to udělat, ale... Běda, jestli ten paladin bude mít nějaké řešení zase. Já bych se nedivil, takový... Equality number two on the way. Ne, taky já tě ho tady skriplím, proč ne? Proč já? Chci jednu kartu po tobě, balíčku, jednu kartu. Ať to mám za sebou. Konce kračka number 3, jej. Bum bum bum. Já jsem blbý paladin a vždycky mám odpověď. To je boží karta, kterou nemůžu ani vyložit ti. Jedna ku sedmi, come on. No, použil jsem Starfire, já myslím, že ne. Jediný, co jsem použil, tak byl Starfall a dvakrát Swipe. Ty Starfiry tam jsou někde. Jdem počítat, 4, 11, 8, 9, ještě víc. Reporting for duty. 11, 8, 10, 11. Nope. No, musím si dát štít a nesmím nic zabijet. A nám potřebuje jednu damage. Takže budeme hádat. Hammer, konce kračka, malý meč, velký meč, Avenging Wrath. Let me think. A nebo cokoliv s chargem. Vypadá to, že už dopočítal. A nebo jakýkoliv buff plus jedna. Aha, tak mě nezabije. Ale pokud nezabije toho ogra. Zabije toho ogra. Fuck. OK. Poslední šance. Yes! Balíčku?
jsi mě hodně sral. On si prostě musel ten balíček počkat. Ty. Dvakrát. Chuligánský balíček. Asi 5 kolo tam hledám ten Starfire a musí dojít, když už mám jenom poslední kolo na přežití. Přitom jsem mohl klidně hebnout to minulý kolo, kdyby to šlo do hajzlu. Akorát ten paladin to hrál velmi na jistotu. No. Swipe bych si nechal s coinou, bytek je moc drahý. No. Asi toto si o tom teďka myslím. Nelíbí se mi to. Může mít Warrior 5-2 a hrát tady toho Murloka. Co to sakra je? Uvidíme, co se stane. Just finished. Je zajímavé, že tam píše just finished, ale napíše to jaký skoro. Slam, dvojková karta za jedničku s tím, že nic nedostal na P. Jdeš na scénu ty. Šikolo, toto. Fucking zbraň. Třeba takovou úzus třeba nečekal, že bych mohl mít. Já to asi swipenu, co mi to nelíbí. Nenechám, aby si to tak pěkně měnilo. Pak můžu vyhodit toto nebo toto. Pocket, musím. Přijde Cleave, ale myslím, že moc na výběr nemám. Ha? Další slam. Ne, Argent. Čím tě zakrojím? OK, 2. Spell. Poměl se 6. Toto. Tak a co s tím teďka jako uděláš? No, já už to vidím. Virvind, execute. Nekryje Taskmaster, to je pohoda. To hitnu, to je pohoda. Mersko. Jako zmrzačit. To nezabiju. Jako zabiju, ale si nechci o něho přijít takhle. Takže jedině s tím, že bych udělal toto, hodil na ně toto.
teďka jenom otázka, co on udělá, protože on si ho nemůže nechat zabit. To znamená, že všechno má o 3 dražší, takže může hrát potvory, který mají maximálně 5. NP, swipe. Or... Ne, swipe zní dobře. I wonder. Vezmu si kartu. Karta je vždycky cool. Máme další draw card, máme buff damage. Doufám, že na tohoto nehodí silence, to by bylo hodně mrzuté. Máme svoje mercko za 9 many, ok. Buff tohoto, vyhodit tohoto, to bude asi můj další tah. Já nevím, proč vždycky plánuju tahy dopředu, když ten plán se mi celý změní, protože enemy vždycky něco zahraje. Plán se mění, ale jenom malinko to. To ne, určitě mu ho nechci tam toho nechávat. Bum, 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 bum. Fajn. Tak, zpátky k původnímu plánu v dalším kole. Co mi mohl přijít? Cliff, toto přežije, bude tam 2-2, takže toto bude v pohodě. Slam akorát do tohoto, aby vzal kartu. A nebo mi všechno podpálí. 5, 6, 7, jo, to zabiju. Třeba... No, uvidíme, jestli tam bude bro. Man. Není moc důvod to sušit na ruce, kdyby něco vyložil velkýho. Teďka jenom Deathwing. A já už jenom takový, aha, tak čau. Come on. Do something. Tancuj. Tancuj, tancuj, krucej, krucej, co zabiješ toho feritraka. Ok, jak já to můžu poměňovat? Prask, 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 2-2, 3-1, toto. Jak jsem to říkal, bum. Děláš... Puf! Hebni. Přikazuju ti hebnout. Please. No, ten giant. Holy fucking moly. Jestli chceš zautočit, tak na toho, to nad čím přemýšlíš. Já ti to ukazuju. Ty, já se musím hrát někdy občas za ně. Nevím, jestli si chci nechat ubrat za 10, asi ne. Ty, asi... Už vím, proč s tím Murlokem měl takový skoro, když má Groma. Tak já kdybych měl scenáriuse, tak to už je automaticky milion výher. Hurá, čau, vypadni. Nikdo tě tu nechce. 41, jo. 6-2. Oh, už jsme skoro tam. Už se blížíme. Ok, to ještě stihneme. Tak bude zase delší dílo, to vám přece nevadí, že ne? Aspoň doufám. A nebo... Oh, fuck. Fuck, fuck, fuck. To nestihl odkvíl. Never mind. Nemůžeme, že by to třeba tak zrovna ukončil ten díl, ale tak... Whatever.
pitky nechceme, když nemáme coinu. Nice, Argent Squire, Nutbagel, a pokud aspoň jeden z nich přežije do té doby, tak... Soul of the Forest, anebo Trapize League. Což se dá, to přežiju. Doufám, že nic nevyloží, please. No, mana Wyrm Coina to není. Fairy Drag. To asi Nutbagel nebude teďka. Budu muset zabít tohoto chuligána. No, v dalším kole, co on může ztratit jedno kolo, je on pouchnutí do něho, což je čas nad Nutbagela. Protože nemám za 3 many co hrát stejně. A nebo bude hrát něco zase za 2 many. No, nice. Nutbagel! Go fishing! Ne, Nutbagel. Bagel! Juppi! Takže třetí karta v řadě, nice. OK. Momentálně jsme na 50% s Nutbagelem. Fajn. A Nutbagel nám zhyne za chvilku. Tak já se zakrojím. Nutbagel nám prostě zbavil Wolfridera a získal nám 2 karty, takže worth it. Nice. Nutbagel je boží. I'm sorry. Promiň, že jsem tě urážel předtím. Ne, já jsem ho vždycky chtěl, já jsem ho chtěl jakoby vyzkoušet, protože někdy je to cool, když zrovna se Peglovi daří a dělá tady toto aspoň. Co to je, Con of Cold? Nope. Arcane Missiles? Water Elemental, tam nechal Pegla. Pingla. Okay, co můžu udělat? Oškrabnout a přijít o Fairy Draka. Nebo nabuffovat Fairy Draka a ignorovat ho. A nebo vyhodit Soul of the Forest, to nevím. Put. No. Number 12, Bagel nic, ale to nevadí. 6-6. Ne, Bagel, why? Proč jsi zabil Bagela? Fuck you. Doufám, že zhyneš v pekle. Co se dívá jenom do... Na Facebook zase, sorry, občas trošku zhouním. Protože to je jenom čekání a já jsem líný opravdu přemýšlet půl dne, co on provede. Prostě ho budu rushovat tentokrát. To už je dlouho, co se mi stalo, že bych někdy já rushoval mage, protože vždycky to bylo většinou mage, který vyhodil něco a taky máš jednotky, piss off. Flame Strike, já ten jsem úplně zapomněl. Ale to vypadá, že naštěstí nemá. Tak to je dobrý, aspoň použil docela dost. To je docela dobrý, no to je výborný, no. To je výborný swipe. S tím, že bych mu ještě zamezil kartu, why not. Drapy drap. Tak určitě. Kdyby jsi měl Flamestrike, tak tam jsi měl úplně nejlepší příležitost na vyhození Flamestrike. Takže Flamestrike může být akorát mezi těma dvěma novýma kartama. Takže bych si měl dávat bacha na to, co teďka vyhazuju. Ale to znamená, že Soul of the Forest bude dobrý. A nevím, jestli mám ještě na to něco vyhodit. Můžu hodit AOEčko za všechno do všeho za 2. To zní dobře.
Starfall. Počkej, co se stane, když dostane ještě druhý detrat. Hej, to mě zajímá. To bude zajímavý. Přemýšlím, jestli to má dvakrát. Prostě tady ten skape a dá mi dva miniony. Nice. To chci vidět. Do it now. To je lepší ho tam nechat žít, tu 2-1, když tak nad tím přemýšlím. Ok, to je v pohodě, to v pohodě není, ale máme silence, takže jsme vyhráli. A vyhrál bych i přes jinou možnost. Jsem ho zasypal hvězdama, doufám, že bude mít sladký sny. A táhni. Mr. Pond. Tyjo, nebyl to ten. Ježiš, jak on se jmenoval? Rory, jo Rory, ty já už jsem zapomněl, já si pamatuju furt Amy Pondovou. Rory, abych, no máme tady těch 7 výher, I called it. Jak jsou na tom lidi s rankama? 16, 14, no to zrovna hrajou lidi, co nic moc. Marcus Eklov, co nám dělá to Rozain? To jdu mrknout. Jsem viděl včera streamovat, mě jenom zajímá, jestli. Streamuje zase. To je jeden z těch lidí, co má víc aspoň diváků. Z těch StarCrafty, co jsem se díval. Ale už docela jsem mu změnil slovník, už říká hodněkrát fuck a fucking. To mě docela překvapilo. On byl vždycky takový ten... vždycky... always... well... good mannered. Po každý hře vždycky napsal GGVP. Prostě když vyhrál, prohrál. Úplně tak jakoliv podmínky. Co bych mohl udělat? To už jsem říkal, že je špatný. To nemá cenu vyhazovat. Not big. Number 13 nic, takže jsme zase pod 50%. Come on, come on, come on, come on. What the fuck is this? Co dělá ze mě? Secky. Tak, aspoň ho nemá jako. Ok, během dvou tahů jsme vyházeli většinu ruky. Co uděláš? No já si toho moc neudělám, no. Streamuje do Hearthstone? Nope. StarCraft Brood War? To ještě, to se ještě hraje? No jakože hraje, prostě lidi se to snaží streamovat, dívat se na tom. Minimum lidí. Ti můžou být up. Vypadá to, že vůbec nemá žádnou odpověď. Jediný, že by přišla konsekračka, ale tady toto by furt žilo, takže... to je pohoda. Bohužel další kolo, pokud nedostanou nic za 4 many, tak je to špatný. Ready to ride. What the fuck? Na co to utočí? Škoda. Ok, příští bude asi... no, můžu si vybrat. Buď si budu myslet, že za 6 many tam přijde něco se 6 životama, což přijde spíš teďka. Kdybych chtěl třeba mercenáryho, kterýho bych tam asi nechal žít. A nebo spíš můžu vyhodit auctionera a mít na Starfire. Oh, má ten... to zní fakt líp takhle. Puc, ten asi to vymění a něco vyloží a to vyložený můžu zakrojit. A nebo vyhodí konce kračku teďka.
Stále možnost konce kračky? Ne, Aldor. Mám fakt to hodit na 3-3 jako ten Starfire. Teoreticky můžu vidět bum bum, zakrojit třeba tady toto a vyhodit tyhle dva. Ale já chci ten double. Sakra. Koho kousnout. A to vůbec cena. Tak to se přetahuje. Ježiš, nepiš mi. Odstup. Za 3, no. Můžu si akorát tak vyhodit tam. Časová je to, nedám moja myšlenka. Asi z toho to třeba dostanu. Co nemám použít předtím, ale... To není co se lancovat. Problém je, jestli dostat jistý mámeč, protože udělá bum bum. Já budu muset si obětovat 4 životy. Tahačka karet. Alfa karpě. Starfire. Swipe. A nebo to budu muset silence snovat. Toto musím rozhodně zabít. Tak. No, to není tak hrozný. Tady pomalinko on se zapnul lolko. Zatím myslím, že mám čas. Takže pak řeknu, jak se půl hodiny a pak si rozbím, že už je ready. Tyhle to už je snad druhý Adler nebo třetí a ještě Kaz Jingo. Really? Já vám sice dostanu za kartu. To bude potřeba vyhodit. S tam tím ještě počkám. Ok. Upnout. Snad to nějak něco nedělá. Počkám, co to dělá. To, že jsem neviděl, když to dělal. Working on it.
Bože, jsou plňáci. Nedočkej, omlouvám se za rozbuky. Blbý meč. Blbý život. No, co můžu udělat, ty dva damage do tohoto, usnout z tohoto. No, on bude muset jednoho z nich zabít, tak to je jedno komu, tak kdyby. Jestli to použiju teď nebo ne. Stane 4 damage, jednoho tam máme, máme Starfire, máme... Tf, to je rychlý, já nemám čas. Jsi vybral pěkně blbý čas na natáčení. Já jsem taky už to měl totiž předtím vypnout. To je moje chyba. Akorát ty lolka zvuky tam fakt nemusí být momentálně. Ok, 9-10 damage máme. S tím, že nemůžu dát prostě alečko. A už bych měl vyhrát snad, pokud něco nedostane. No dobrý. Proč to nelívneš? Dobra, GG. Tak bohužel v tomto díle se nedočkáte konce, protože druid stále přežívá haluzově 8-2, tak aspoň bude half a goldu, což znamená víc arén, což znamená víc možnost natáčení pro mě. Tedy rozuzlení uvidíte v dalším díle, ale já teďka aspoň v mém čase půjdu pryč. Takže děkuji, že jste se dívali, doufám, že se líbilo a uvidíme se příště.